Gratuluju. Zbalil jste Jeffersa, jeho právníka i vraha. Za týden to není špatný. Vy nejste spokojený, když za týden nezavřete aspoň jednoho Poldu. Dělám jenom svou práci. Nemusíte se obávat. Poslyšte, možná jsem se nechal při té nehodě ovlivnit osobními pocity, to uznávám. To je vše? Už jde? Můžeme? Jo. Chladím šampaňské. To je skvělé. Počkám v autě. Co pak je? Ve skutečnosti šampaňské nesnáší. A proč mi to vůbec říkáte? Říkám to proto, že má právo být šťastná. Přeji příjemný večer. Díky. Mistake, but time threw a prayer to me, and all around me became still. I need love, love's divine. Please forgive me now. I see that I've been blind. Give me love.